Dobré ráno. Dneska máme druhý den. Jedem bomby. Teď se chystáme do Livorna. Máme checkout na Airbnbčku. Vypadáme strašně, jsem byl po kávě. No, pobalíme se a jdeme na vlak. 11:11. Jsme si tak trochu koupili jízdenky a koukali jsme se jenom na cílovou stanici, jenže tím vlakem, kterým jsme měli jet, tak byla cílová stanice úplně jiná. A ujel nám asi kvůli tomu vlak, na který jsme si koupili jízdenky. Jolo. Jestli my se tam dneska dostaneme, tak to bude zázrak. Protože, ale my jsme si i koupili prostě lístky na daný čas a teď se jenom modlíme, aby nám ty lístky platily prostě na ten druhý čas. Je tady valid 4 hours from validation. Je to docela past na lidi, že u nás jsou jakoby průvodčí a tady prostě musíš jít do takového prostě krabičky a vložit to tam. Stejně jako u nás jízdenky do metra. Ale že to prostě jakoby není. No. Tady vidíš, že to je prostě jakoby propíchlý. Aha, jako průvodčího. On ti to tam udělá takovou díru. Nemyslíš, že to musíš doskanovat nějak tebe? No já jsem si to taky myslela, ale ne, tam, já jsem viděla nějakýho taky jakoby týmka, co to tam takhle vkládal. A tady ti asi začne jakoby čas a píchne se to. Kdyby jsme jeli tím vlakem, který jsme původně měli, tak bychom se neoznačili jízdenky, chytli by nás, spoutali, šli bychom do vězení. Naše blbost určitě se vyplatila, protože co se má stát, se vždycky stane. Já jsem si vymanifestovala to, že to tady bude bez problémů, takže prostě ho si počkáme, aby to bez problémů bylo. Já tohle vlastně nebyl problém, tohle jenom nám to ušetřilo to, že jsme nevěděli, že si to máme píchnout a ušetřilo nám to pokutu. Vesmír nás miluje. Vlastně je to dobré, ale Vlastně je to super úplně. já jsem ráda, že nám to mělo. Nejenom, že tady čekáme hodinu, ale ono to má ještě 25 minut zpoždění. Já si myslím, že nejenom, že máme štěstí, že nás jako vesmír jako má rád, ale on si z nás dělá i prdel. Ale třeba to má zase nějaký důvod. Nebreš. Hour and a half, we are finally driving the 20 minutes way there. Slay. Well, we should walk next time. Dorazili jsme do Livorna. Prostě týpek tady má jakoby vlastní pravidla, vůbec nezastavuje. Ty vole, ale jakoby ten autobus je docela raketa. A týpek prostě řidič má vlastní pravidla, prostě na zastávce někdo paní zamává a on jí zastaví prostě mimo zastávku, prostě třeba další 20 metrů za zastávkou. Jakoby jinak takhle na zastávce jsou ještě i zaparkovaný auta. Proč brečíš? Dáme Airbnb. Jakoby až na to, že jsou tady všude hovna, smrdí to tak stenkama, tak dobrý. Přes nitroblok takhle, takováhle. Takový malinkatý domeček. Tak, first feelings. Oh my god, kámo, cože? Ty pičo. Kámo, tady máme pračku. Obýváka. Takový zahradní domek, no, to je. Je mi to jedno, zaber si klidně 3 ty strany a budu spát stejnak na gauči. Amazing. Jsi jak na dovolený, ty vole, v Tajsku. Dělo. Ale tady je prostě nějaký fitko, jako víš co. Skalné pobřeží, ideální na fotky a klid. Vana. Já už jsem to prosím tě Ježiš, natáčela. já jsem to nedělala. Já teď dělám, vole. Sorry, Takže odpoledne pláž a to už je teď vlastně, takže si spíš tím, že jsme se zasekali na 1,5 hodiny. Upsí. Kámo, ty tady máš normálně až santalový dřevo. Ne. Kámo, santalový dřevo, to je co ne? Tady jsou duchové a starší. Ale hovno, vole, ty jsi duch. Se to tady snaží. Přestaň, more, chovej se. Já ti říkám plán na dnešek. Jo. Takže půjdeme. Halo! Hi. Halo!
Takže půjdeme jenom na tu čtvrť. Hezky se oblékneme, uděláme si tam krásné fotky. A večer bar Surfer Joe Dinner. Sounds fucking good. Retro styl, přímo u moře, hudba, koktejly. Bychom se šli projít. Že si teď dáme čilík. Určitě. Já bych se rovnou i pak nakoupila. Tak. Musíme se zastavit nějaký tý drogerce, něco takového pro něco na poopalování. Bo Záběry. jsem jak rajče. Takže bychom se šli projít na tu čtvrť. A potom bychom šli do toho baru. Takže by se rovnou jakoby oblíkneme i na večer. Názor? Nemyslím si. Já bych se určitě... Jakoby já nevím, jak je to daleko a podle toho, že jsme jenom z toho nádraží jsem na apartmán jeli půl hodiny, tak si myslím, že Livor nebo jako fest velký. Když už vyjdeme... Někam první den úplně do prdele, kámo. Já bych jsme tady celý týden, ale... Nebo já teda, ty jsi tady 5 dní. Já nemám čas, ztrácet čas. Chápeš? Už máš sáček na hlavě. Musíte chtěl umokřit vlasy, oni to tady nabízeli, ne? Naše plány se trošičku změnily, protože nějaký děvče si začalo psat s nějakým typkem na Tinderu a... A jaký je plán? Hele, zrovna mi ho napsal, že na Štráse pláca. Štráse. Takže jdeme pít. Takže se jde zase chlastat. Kámo, jsi na dovolený se mnou, co očekáváš jako by? Yeah, I love it. Let's go But maybe some different Pants? Pants, okay. Mám si říct tyhle? Calvin Klein? Nemáš něco černýho? Černý kalhoty nemám, kámo. Ale měla jsem si je vzít. Jak můžeš odejít bez černých kalhotů? No, já jsem. Teď se hodí ke všemu. No počkej, a co teda řekneme, když to bude strašný? Musíme si najít nějakou výmluvu. Já si nemyslím, že to bude strašný. Já si myslím právě, že jako ty boys ze včera taky nebyly, vole, že by nějaký jako smash. Ale jakože když budou jako otravní, myslíš charakter, jo? No samozřejmě, když to bude jako že bída, že si třeba nebudeme moc o čem povídat. Já jim řeknu Purtro počítalka, bohužel musím. Musím jít. Domluvíme se, že třeba se mi udělalo špatně. Že špatně? Jo, že se mi udělalo špatně, že jsem Jo, měla kámo, včera jsi- horečky. Jsi červená vlastně. Jo, že mi je špatně ze sluníčka. Takže co budeme mít za sign? Který na sebe uděláme? Jako my Můžeme si to říct čeští, já o to Je to yes. Kam jdem do piči? My dispiace. Jakoby upřímně přestávám věřit chatu GPT, protože pokaždý, když... No, thank you. Pokaždý, když se zeptám na nějaký bar nebo klub nebo něco, tak to nikdy není otevřený. Nikdy v životě. No, stalo se nám to teď už asi několikrát. Včera na ty placky a teď. Jo? My jdeme akorát z Káti dejtu, kde jsem dělala křena. Livorno, pocity, necítím se to úplně bezpečně, upřímně. Je tu hodně moc vypadajících nebezpečně lidí. No, takže tak. Teď jsme byli právě na jejím dejtíku a týpek docela v pohodě. Jaký bude naše spekulace? Pojďme si to připomenout znova. Jakoby ty si říkala, že to bude catfish. A ty jsi říkala já? Ty jsi říkala, že bude malej. A kdo měl pravdu? Samozřejmě, že ty. To možná byl vyšší i dokonce. Ne, nebyl vyšší jak ty, já jsem na to koukala. Zajímavý. Já mám bazalkový pesto s sušenou šunkou a lilkem. Vidím ho tam. A jako Eggplant. stěžuji se. Tohle je obrovský cukrový. S pistáciovým krémem. Love it. Teď
jsme dorazili na trhy, Káťa nějaký vybrala a našla. Bude sváče. Cítíme rybinu, dorazili jsme na trhy na kolech. Musím říct, že v životě jsem se nebála o svůj život tak jako v italském provozu. Tohle z pistácí. Jo, no. Jakoby... Tohle vypadá velice dobře. Prezident. S tou slámou tamhle? Ty kokos, tak to pesto, to zabili jako. Tam je, a vidíš ty chapadýlka, ty malinkatý. To jsem měla včera v těch špagetech. Doufám, že nemáš v plánu si to vařit doma. Já mega mám, jako tady to bude první, za čím půjdu. Bude Až budu brát šprouva. To je docela crazy. A jo. To si děláš prdel. Jakože je tlustý, jo. Jakože špek. Hegeš. Moje babička Růža, tý by se líbil ten špek. Moje máma si to taky dává, jako normálně si vezme sádlo, chleba, posolí si to a žere to prostě jako to, no. Papáníčku peče. Tohle a tohle. To bude mega dobrý, s těma oříškama. Jo, tady to všechno tady bude jak nějaký chleba nebo bábovka s oříškama. Miami, baby. Já. Ne, Miami do mě hlavně, vole. To je úžasný. Krásný. No, thank you. No. So beautiful. It is so beautiful. Jsme tady na tomto krásném place. Káťa už opaluje špeky. Ty jsi skoupila teda co? Já nevím, ale to je prostě chleba se šunkou sýrem zapečený a je to mega mňam. Takže jo. Já jsem si koupila tady ty snacky. Já jsem si myslela, že to bude měkký, něco jako croissant, a je to extrémně crunchy. A mám to s pistací. Jsem si vzala jenom jeden čokoládový, jeden pistaciový, ale měla jsem z toho vzít víc, protože to je extrémně dobrý. Takže další stanice park, moře, pláž, všechno dohromady. Tady kolo, tady vychytávka, navigation, tady jede na kole, jedu tak plynule. OK. Něco mohl by spojit můj synovec. OK. Je strašně estetik, ty vole. Vracaj, kala. Káťa se touhle cestou úplně zbláznila. Protože nás čeká teď dalších třeba hodina na zpátek. 40 minut. To znamená, vole, že už 40 minut šlapa na kole. Čau lidi, jelikož se mi ztratil asi materiál, co jsem měla z předešlého dne uložený a neukončila jsem vlastně předešlej vlastně den a nahrávám to asi o 9 měsíců později, takže poslouchejte, co se vlastně všechno dělo. Další den vlastně po našem výletu na kole jsme letěli do nemocnice, protože kdo ví z předešlého videa jsem si vlastně před odletem spálila prst a další den mě bolela brutálně celá ruka. Takže jsem volala matce a matka mi řekla okamžitě do nemocnice, jinak ti amputuju celou ruku. Takže letěli jsme do nemocnice, tady vidíte, byli všichni moc milí, vydezinfikovali, zalepili, dostala jsem nějaký antibiotika, takže super. A
A tak no, já už si moc nepamatuju teda, co se všechno dělo, každopádně po té nemocnici jsme byli v takovémhle krásném parku a večer jsme šli na hotel k muži, se kterým Káťa vlastně měla Tinder date. Týpek je vlastně italský kuchař na nějaký jachtě či co, takže jsme s ním měli lekce vaření a bylo to super. Teď si už jenom pojďme užít záběry z našeho vaření. Děkujeme, nemáte zač, nashledanou. Chicken. There is ice. We can't use it. We can't really use ice. To je špek? Jo. A ty tu máš prostě, aby se tak... To je z toho bůčku, nebo co to je? Can you switch off? You should take a picture like this. And this is sugar? Yes. Okay. Sugar, salt, olive oil, guanciale, basil, pecorino. That's the matriciana. Matrice. And basically, this is a summer one. It's called summer truffle. Yeah, it only is like 300 per kilo. It's not super expensive. The white one, bro, is mad. The white one is like 1,000. Oh, such a good job, guys. I'm so proud. We did a perfect cutting. So I pay in one ticket and I can transfer between the buses. When you change the bus, you tap again. Okay. Oh shit. No tak jo, takže Itálie má vlastní pravidla. Takže informace pro vás. Když jedete autobusem a platíte kartou, určitě si myslím, že je lepší si koupit hmotnou jízdenku. Ale pokud chcete používat elektronickou, tak ono stačí, když jdete do jednoho autobusu, ale pokaždé, co přestupujete, tak musíte vždycky přeložit znova v tom dalším autobuse. Dostane vám to peníze, jenom to identifikuje to, že jste vlastně přestoupili, aby to mohlo pro kontrolu jízdenek být vlastně jako validní. Což my jsme neudělali, proto Jsme o 43 euro míň. jsem lehčí, no. To jsou takové věci, které ti prostě nedojdou. Nedojde, no, to jsou prostě, schválně se to dělá komplikovaně, vole, aby se přesně z toho vydělávala, že? Problém je to, proč je to tak složitý. A ten týpek vysvětlit. Jo, on říkal, že to funguje jakoby teď na 1,5 hodiny nebo na 1 hodinu a něco. A že to funguje po celém Toskánsku. Na autobusy, na vlaky to vůbec nefunguje. No. Já si dám poslední šanci chatu GPT, a zjistím si, jestli moje jízdenka je validní. Jo, no, Jízdenka aktivní. Je má jízdenka aktivní? A on, ano je, a pak najednou revizor. Bráško není. Tak Káťa to ještě hledala na jejich internetových stránkách. A říkala, že prostě jakoby tam je, jakou jízdenku si kde máš koupit, ale nic o tom, že vlastně když přestupuješ, že si to máš znova v tom autobuse aktualizovat, tak tam vlastně jakoby nepíšou, takže to je extrémní past. Jdu tam sát normálně, že GPT mi napsal ty profesionální zprávu, jak se stěžovat pořádně v italštině. A já to tam jdu jenom reportnout, vole. Pořád mu věříš, jo? Pořád mu věříš? Jo, ale Já už bych zkoušku nic nevěřila. nedám. Když mi přišlo jen tak 12 zpátky, tak jako nebudu smutná. Ale tady si nemůžu ani stěžovat, já nemůžu najít, kde se prostě můžu stěžovat. Stěžovat se nemůže. Ještě jsem se ptala, že vyloženě tady mám jako a musím si znovu platit jízdenku, když přestupuju, protože jsem myslela, že se to jako znova platí. A on, ne, nemusíš, je to validní 90 minut, v klidu. No. A já jsem byla v klidu, víš co? Dokud revizorka nepřišla, že bráško. A ještě jenom říkám, revizoři. No, takže ChatGPT nás letos pěkně pojebal, jak s restauracema, to bylo několikrát, tak vole s jízdenkama. A jako i ten výlet, co tam jakoby dal, tak jsem čekala víc trošičku od toho. Že jako jeli jsme 40 minut na kole, sice hezká projížďka. No hezká, mě ale bolí prdel ještě teď.
No přesně, bojí se to trošku, co furt od těch ředítek. Oni to vlastně nevědí, my jsme jeli za celý den, kolik kilometrů? 22 kilometrů. Tam a zpátky 22, no. Tam a zpátky. Ale jako Já to jakoby tolik jinak nevadilo. tolik jako se nehejbu. Takže podle mě jsem měla druhý den svalovou horečku. Ty jsi měla horečku všeho druhu, jako ty jsi byla spálená. Já jsem asi na 4 hodiny usla na sluníčku, ještě jsem se spálila. Attenzione, avvisiamo i gentili passeggeri che il treno regionale 4026 diretto a Firenze Santa Maria Novella partirà tra pochi minuti. Eventuali accompagnatori sono pregati di scendere al più presto. Il treno fermerà a Pisa Centrale, Pontedera, Empoli, La Strassigna, Firenze di Credi e arriverà a Firenze Santa Maria Novella alle ore 11:33. Ne, kámo, nerozumím ani českýmu rozhlasu ve Vazí, takže na to jako ještě italský, fakt ne. Jakoby, vždycky